No chápu tě. A teď buď nevím, jestli je to tenhle ten, anebo tenhle ten. A nebo tenhle ten. To je teď na tobě, je to na tobě, kámo. Ten, ten, týky, dva špalí. Počkej. Kámo, musíš to ty teďko udělat. Děláš si srandu? Čus, já si tam další videjka a dneska tady mám další videjko z Minecraftu s Bozim. Čus, čus. Ahoj. A dneska si dáme takovou zajímavou minihru, která se jmenuje Spot the Difference, což je v podstatě taková nová minihra pro nejnovější verzi 1.13. A tahle ta minihra je v podstatě o tom, že v podstatě budeme mít takovou mapu. Těch map je tady spousta. A jakoby budeme mít mapu, na který se jeden z nás schová za nějaký určitý blok. A ten druhý bude muset přijít na to, za jaký blok jsme se jakoby schovali a v podstatě hlavně kde to je, protože ta mapa je celkem jakoby... Těžká. No, já bych sem chtěl říct, že je celkem velká, ale zase jako... Není to takový taková přiměřená velikost, ale těch bloků je tam strašně moc a není to zas tak extra poznat. Takže budeme si dávat určitě nějaký rady, máte se rozhodně na co těšit, protože už jsme to teďko zkoušeli a je to hodně těžký. A jsem celkem zvědavý, kdo z nás v podstatě v této minihře vyhraje. Pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby tady byl třeba, řekněme, 800 lajků pro tuto minihru, tak by to bylo vážně super. Dejte na ten like, okamžitě. Na 100% z této minihry budu natáčet víc videí, takže se určitě můžete těšit na víc videí jak z tohohle, protože těch map je tady strašně moc, koukněte na to, tady máme levely. Máme tady Woodland, Medieval, Biomes a... Ještě zároveň každá ta mapa má další 3 levely, takže těch map je tady strašně moc. Na začátek bychom si mohli dát buď třeba ten Woodland, nebo já nevím, možná, asi jo, dáme si Woodland a uvidíme, jak to dopadne. Jo. A zároveň ještě, chci vám říct, koukněte se na Bozyho kanál, protože k Bozyu jsme to točili taky, něco podobného, akorát asi nějaký jiný mapy tam možná budeme potom točit, takže se určitě máte na co těšit, můžete se kouknout na co jiného. Dobrý, já se do toho vrhnout. Bozy, co chceš být? Chceš být ten, co se schovává, nebo ten, co hledá na začátek? Ten, co se schovává tentokrát, já jsem si minule zkoušel obráceně a nebylo to moc dobrý, takže... No to nebylo, no, ale dobrý, my se potom budeme měnit, takže na 100% to potom vyzkouším taky. Dobře, takže běž tady do toho Do Difference a já jdu tady na toho spotra. Tak, let's go. Nice. Tady do spectatoru nechce mít a dobrý, jdem na to. Start the game. Tady na začátek lidi, já musím vybrat momentálně nějakou mapu, takže máme momentálně teď na výběr ze 3 map. Dobře, ze 4, tak já jsem si myslel, že ze 3, takže máme tady dokonce 4 mapy. Máme Woodland 4, Woodland 3, 2 a 1. Já dám na začátek asi jedničku, protože je to takový, jakože asi jako normální, že jo? Ne! Co je? Co tam máš? No, uvidíš. Ajajaj, to nedopadne dobře. Samozřejmě, jako spotter, ten, co hledá, můžu mít to, si vybrat jakoby nějaký různý perky. Mám tady perk detektor, což je v podstatě to, že bychom měli asi tak nějak jakoby... líp jakoby najít toho, co se hledá. Pak je tady Nuker, který v podstatě, co jsem tak viděl, že můžu nějak jako něco ničit nebo něco takového. A second chance je to, že mu dostaneme v podstatě krumpáč a můžeme jakoby víckrát ničit, což jakoby máme jakoby druhou šanci jakoby něco třeba najít, když to najdeme špatně, takže můžeme najít znova. Dobrý, já si dám na začátek block detektor. Na začátek si musíme kouknout, co a jak tady teda, jak to teda vypadá. Protože no. Bude to celkem těžké. Koukaj, Vašku, koukaj. Máme 30 sekund na to, aby jsme teda si jako to tady jako nějak jako na to koukli. No, tady to je celkem jako dost zajímavý, musím říct. Kámo, jak se schoval, to chci vidět, ty kráso. To nedopadne dobře. Hlavně těch bloků, do kterých se vy můžete schovat, je hrozně moc, jo. Takže, tyjo. Je no. To nedopadne dobře, já už to vidím. Dobrý, tak jo, 3, 2, 1. Let's go. A... ukaž to, kámo. Takže mám tady Bozyho, který na nás může takhle koukat, může nás tady hezky trolit. Tak, co je tady novýho, ty kráso? Do háje. Ty kráso, hej, jako a jo. No! Tahle envilka se mi tady nelíbí. Mě co jo. Na tom řekneš? Mě jo. To by se líbí. Ona tam jako sedí, víš co, když se podíváš, tak tady má jednu kámošku. Počkej, že jsi to chytil? Tady druhou. Je to správně? Já si právě nejsem úplně jistý, jestli to je správně. No tak pokud se, že nejseš jistý, tak to udělej jednoduše. Nebo takhle, chceš raketu? No, dej tam raketu. Lidi, vy máte možnost, ukaž nám ještě rachejtle, jenom ji ukaž. Protože vy jako ten hider.
ten vy jako Hydr, vy můžete jakoby vzít takovouhle rachejtli a můžete ukázat, jaký je ten blok a v podstatě vám aspoň jenom vyskočí, že to je teda Envilka a mě to teda skočilo, že to je tahle ta Envilka, ale kámo, poznal jsem to docela dobře, musím říct. Hej, ale lol, jako, docela se jako divím, hej, kámo. Ale tak dobře ty, ale... Já jsem si říkal, hej, ale prostě on se to zdá, že to je těžký, ale zase prostě ono, když fakt to dáš tak, jakože nikdy to fakt poznat, že to fakt nesedí. Že ty mapy právě jsou tak stavěný, že jakmile tam dáš něco jinak, tak už prostě je to divný. Mi to tak přijde teda aspoň. Asi tak nějak. Dobrý, jdeme se do toho vrhnout, jdeme teďko si vyměnit naše role, já budu Difference a ty budeš Spotter. Já už jdu. Takže jo, vybereš nějakou, když tak mapu, jestli chceš, můžeš klidně vybrat tu druhou, je to na tobě. Jo, takže ty si dával Woodland 1, že? Jo, já jsem dával jedničku. Jo, tak já dám 4. Původ zadu. No, tak to budeš dezej. Kam to bude nějaká obří, ne? Wow, tak to je takováhle mapka. Co jsi vzal minula teda? Já jsem dával jedničku. Jo, ale Block Detector nebo Nuker nebo... Já jsem dával Block Detectora, no. Jo, tak já si vezmu Nukera. Krás, kam se mám schovat, protože to bys na to přišel jak sviň. To si dát zrovna nemůžu, to je špatný. Ale můžeš, dej si to. Jakýž tohle by mohlo být easy. Pro mě? Lidiž, no pro mě spíš. Ne, já nechci nic, to je hardcore. Já nechci prohrát. Lidi, já to dám sem. Tím, že jakoby potvrdím to tím, že dám kvéčko. No tak, to běž do... Teda... No, líbí se ti to? Hele, jednoduše ti to řeknu, listí bejt nemůžu. Ne? Listí jsem na výběr neměl, takže můžeš prostě jednoduše hledat dál. Jo, počkej, já už nehledám ještě, že ne? Jo. Ještě ne, teďko si jenom zapamatováváš, jak to vypadá. Já koukám, já mám takovou taktiku totiž, víš? No. Takže, kterou ti neřeknu, samozřejmě na co čekáš, hele. Já už to vidíme. Hele, tady je to takový divný, hele, no jo. Tak jo. Tak jsem na tebe kámo zvědavý, jestli to najdeš nebo ne, tak hej, pojď. Okay. Tak, já tady budu teďko kolem bozyho jen tak koukat. Prostě musíme dát bozyhu trošičku prostor, že jo? Má teďko momentálně minutu na to, aby to našel, pokud to nenajde, tak jakoby se samo automaticky zapne tady tahle ta rachejtle a on to zároveň hned uvidí. Tak, dobře, hej, uděláme to jednoduše, kámo. Nejdřív asi typuj, co si myslíš vůbec, že jsem za blok. No, jestli myslíš to listě, si zabiju. No, víš, já jsem listí. No, je, buď, to asi jako buď si myslím, že knihovna. No. A nebo tenhle ten blok. Tak řekni, co jedno z toho musí říct. Ne, proč jsi tam na té knihovně? Jo, protože je to vysoko. Ne, protože koukáš na ten blok, počkej. Tak, ona se už automaticky ukázal, ten blok. Co? A on ho neviděl! Oh! Dobrý. Tak jo, tak typuj. Řekni teďko jednoduše, je to knihovna nebo je to seno? Rozhodni se. O jo, listí. Počkej, seno. Dobře, je to seno. A víš aspoň nějaký jakoby... Počkej, já jsem tady nějaký... běhal, já si to pamatuju, vím, že... Počkej. Nějaký místo? Myslíš si, že to je nějaký místo? Už to rovnou můžeš vykopat, už máš krumpáč, že jo? Hej, mi se nelíbí prostě ten lavor tady. Tady... No ne, jsem seno, kámo, to ti přísahám. Já vím, že jsi seno, ale prostě, že okolo toho, víš, jakože... Jasně, no. Počkej. Už můžeš normálně tím krumpáčem, už to vykopej, prostě... já už ti nebudu kámo, teďko žádný prostě rady tady, dávat nebudu. Tady tohleto, prostě mi se nelíbí, tady takhle, prostě, že tady není blok. No chápu tě. A teď buď nevím, jestli je to tenhle ten, anebo tenhle ten. A nebo tenhle. To je teď na tobě, je to na tobě, kámo. Ten týky, dva špalí. Počkej. Kámo, musíš to ty teďko udělat. Děláš si srandu? Co? Ne, kámo ne. Cože? To si děláš fakt legraci, kámo. Úplně přesně, opět říkám. A dá ten druhej. Já si říkal, protože víš, jak jsem to teďka, proč jsem vykopal zrovna ten blok? Protože no, když se podíváš, z vnější strany
tak vlastně no. ta voda s tím lavorem, nevím, co to není lavor, prostě kýbl tam. No, no cauldron tam, no. No, prostě to, takže prostě nejde jde vidět jenom z jedné strany a když se podíváš z vnější strany, tak vlastně nejde vidět. Takže kdybych to odkopal, tak jdu vidět dvě strany, pravá a levá, že jo. Dohá je. No ale i tak, ty krása, no. Čumím jak sviň. Wow, to teda jako fakt respekt lidi za tohoto, protože tohoto bylo fakt hrozná náhoda. Já úplně vykulený. A já první myslel, že jak mi zala celá ta mapa, tak jsem to typl špatně. Ne, úplně jsem říkal, tak nic, no, tak to bylo někde tam, budu naštvaný. Ale prostě, a mi se prostě nelíbilo to elko okolo toho prostě. Já vím, jo, to je takový divný, říkáš si, hej, to tady nebylo, to je takový divný, proč by to někdo stavil takhle, že? A ty jsi stál ještě na ty jsi stál schválně ještě, nebo ne schválně, jsi stál na té knihovně, přitom si mohl stát na jiným vyšším bodě, že jo, abys viděl na ten svůj to, že jo, kam já půjdu. No, tak možná taková menší. Takhle jsem to bral taky. Menší taková něco, nápovědička. No, ale dobře, máme teda to jedna. A teďko se jdeme teda kouknout na další kolo, kde já teda půjdu spotr. A Bozí bude zase difference, ten se bude komu tak řádně schovávat. Tak ale teďka vůbec jako to nedáš, chlapče. To bude zajímavý, kámo. OK, start the game. Já momentálně dám Woodland třeba dvojku. Není vůbec špatný. A dám si... No co tak jo, chlapče. Já si dám nuke, uvidíme jak to dopadne. Počkej, jenom. This perk will make you able to nuke a certain block type, removing every single block of that type from your... Oh, tak to je zajímavá věc. Vy můžete v podstatě odstranit jakýkoliv blok na té mapě. Že v podstatě, když to budete mít pocit, že třeba, nevím, třeba něco to není, tak ten blok celkově odstraníte. A třeba se spletete. Tak jo, chlapče, no, tak dobře. Jdeme na to? Oh. Tak pojď. Puuu, tak to si děláš ze mě legraci. Dej si do rypáčku, dej si. To si děláš srandu, kámo, jak si mám zapamatovat tohleto? Dobrý no. Já mám takovej dojem, že budeš asi furnenská, protože těch furnenských je tady tři, nechce být prostej, hej. Ne. A pozice nám u toho začíná nějak smát, takže evidentně asi furnenská bude. Ne, ono je spíš vtipný, že já ani nevím, že tam jsou nějaký furny. Aha. No, tak dobrý no, tak jsme si to teda nějak plus minus jako prohlídli a jdeme na to. Tak. Na nic, já jdu tady někam nahoru. Chlapče, kde pak jsi se schoval? Tady mi třeba nějaký blbej tady ten blok, ale to vím, že tady na 100% je, protože já už jsem ho tady viděl. Pojď mi. Já mám, já mám spíš takový pocit, že ty jsi na tom místě ani nebyl, takže... Ne. No a hezky u toho hezky tady skáčeš, takže když jsi někde tady. Ne, já jdu tady na ten vysoký bod, víš. Jo, jasně, takže jsi někde tady možná. Dobře, no tak hele, já teda zase tipnu nějaký blok. No. A ty mi řekneš, když tak. Hele, tipuju, že jsi meloun. A já mám říct jako co? Jestli to je pravda nebo ne. Jsem meloun. Dobrý, tak to jsem tipnul dobře, jenže teďko kde? Jestli tady nebo tam, do hajzlej. Dobrá, ale proč jsi se stoupil tamhle? Lidi, tady ten blok se mi... A já ho vidím. Ne, ne, nechoď tam, stůj, zastav se, stůj. Tenhle ten, že jo? No. Jak je stichá, ne? Se rozhodni. Yes. Ach jo. Oh, dobrý. To si chtěl ještě nachytat, abys to zrušil, to kopání. Ale to bylo teda docela dost těžký, musím se přiznat. Jo, kámo, ale jakože jak si uhádl ten melon rovnou, jako to se mě... Já jsem totiž udělal chybu, že jak jsi říkal, že stojím na tom vrchu a dívám se na to, to úplně... Kámo, to je prostě chyba, ty se na to musíš soustředit, abys ho ještě zmátl, kam, kde ty stojíš a na co koukáš, jo. Protože většinou chceš koukat na to, na ten svůj blok a zároveň na, jakoby na toho, co bys se tam mohl přiblížit, jo, na toho hráče. Právě, no a tak to do příště dovypilujem, nebojte se, příště na 100%. Třeba další hru já, takže to vyhraju. Tak, OK, teďko teda já půjdu zase difference, typuješ Seekera a Spotra. Já to teď podělám, já to vidím. Ale ne, hej kámo, je to 2-1 pro mě, teďko máš šanci to vyrovnat. Mm-hmm. Takže vyber nějakou mapku. Vyber ještě tak asi tu trojku. Trojka, OK. Tu jsme ještě neměli právě a... Jo, my jsme ji v podstatě měli, tuhle tu mapu, ale... Jo, to je tam ta... V offscreenu, když jsme si to zkoušeli. Počkej, no. To je tahle... Ne. No jo, kamaráde. Tady máme dvě patra, by the way, jo, takže... To bude těžký. OK. Dvě patra, tak kam ne. Já se schovám. Ale i když moc to teda těžký není, to je celkem docela easy mapa, jo, abych se přiznal. Dvě patra, pak budeš mít tu rachejtli a teď to někde asi v háji, jako.
To bys byl na tom žebříku to a měl hlavu nahoře i dole, jako. To je pravda, no. Ale ono jako, je to easy mapa v tom, že v podstatě tady máš všechno souměrně, víš? Jo, díky, že jsi mi to řekl, no. To je fajn. Do hajzlu. Jo, je fakt úplně totálně všechno souměrný a je to celkem spíš pro mě obtížný, že jako bych kam to dát. Se schoval. No, kámo, já fakt nevím. No, dělej. Jak je to souměrný, fakt vůbec no nevím. No nic, já si dám větší fov. Ne, do hajzlu. No, lidi, já jsem jako úplně mimo, já fakt nevím. No, i když. Ne. Asi jsem... nenašel. To by, to je tepe na prd, to tak, taky tak to můžeš třeba zdát. ne, nic takovýho, kamaráde. Hej, tohle to nejde prostě jen tak zvolit, tohleto. Tahle ta mapa je totálně na prd pro mě. To ne. Hej, a minulou hru nám, jak jsme to zkoušeli, tak nám nedošlo, že to je souměrný, co? No, proto nám nedošlo. Proto prostě... Hele, já vidím tvůj nick, tady počkej. Ne, nevidím, to se mi zdálo. Jo, vidím. Ne, to, i když. Ne, to není tvůj nick, aha, škoda. Jo, já mám asi zvoleno. Tak dobrý, pojď. Jsem schovaný. Dobrý. Takže. Co o tebe zvědavej, kamaráde, jestli tohoto najdeš, protože tohoto je fakt... Musím říct, že zrovna teďko je to docela dost těžké. 2, 3, 3, 2. Jak si to tam kontroluje, jestli to je přesně na ten výpočet, ne? Takhle, 3, 2. Jsem lidi tady, by the way. No jak si to počítá? Hej! Ne. Vidíš, teďko stejně už nevíš, jak to vypadá. No. A neříkej, že jo, no, kámo. Nevím, no. Dobrý, blok se nahradil a je to tam? Tak jo? Já budu na tebe koukat. 3, 3, 3. 3, to je v pořádku. 3, a teď tě budu, kámo, nejvíc trolit, protože budu stát na nějaký... Na já tam to nekoukám. Prostě. 2, tady byla ta mezera, to vím. Tady byly 3, 3, takže je to nahoře. Když myslíš, dobře no. Jak to zkouší. Hezko. Tak jo. Tady to bylo divný, to vím. Ale počkej. Prostě kámo, tohle je fakt dost těžká mapa pro mě. Spíš jako kde jsem se měl schovat, jako. Kde seš? Tady. Tak to ne. Tak jo, co myslíš, že jsem za blok? Máš už nějakýho tušáka? Mám. Mám, no. No. Počkej, ale já se ještě podívám. Podle mě seš crafting. Dobře, jsem crafting, máš pravdu. Hmm. No jasně, no. Dohájit! No a teď který, no? No. Počkej. Jestli to bude, musí to být souměrný, takže... To je, ne. Kámo, ne, co to je za situací? Počkej, kolik mám času to vykopat? Sám nevím. Počkej, takhle to má... Kouknu se schválně, je to tady napsaný, není to tady napsaný, že by si měl nějaký něco omezený. Kámo... Já musím já fakt nevím. Ty. Kámo, já mám deprese. Máš deprese? Ne, já fakt počkej. 3, takhle 3, jasně, dobře. Kolik mám času? Ty jsi ty partikly neviděl? Viděl, ale já se podíval na ostatní a já nevím, je to tady, ale já nevím, který. Je takhle. To musí být já nevím, souměrný čemu, naproti nebo? Tak počkej, 4. To mě dostává, hej. Počkej, a tam spíš chybí blok. Kámo, tohleto dilema mě totálně dostává. Tam spíš chybí blok, ale... Hej, jestli to teď typnu špatně, tak to rage quitnu. Najslo! Kámo, ale já jsem byl tak nervózní. Fuj, mi bylo tak špatně. Protože... Věřím. Ale víc, prostě mi přišlo, jak kdyby tam prostě chyběl blok, jako na zemi, chápeš, do toho hrušku. Takhle mi to spíš přišlo. Chápu, kámo. Fuj. Škoda, velká škoda lidi, to je fakt škoda tohleto, dobrý. Já už jsem byl nervózní, tak... že prostě kolik mám času na toto vykopat, abych se mohl podívat, kde je to. A ty už jsi myslel, že tam běhám, že už jsem ztratil ty partikle, ne? No právě, říkám, ne. Co jsi dělal? Já jsem právě, že se dívám na ty bloky, jak je to souměrný naproti, chápeš, který mám vykopat právě, víš?
To je škoda tohle. To je... Ale lidi, dopadlo to 2-2, takže to teda nerozhodný a rozhodne se to asi teda nejspíš, když tak v dalším videjku, nebo když tak u Mozio, když tak se koukněte. OK, já si myslím, že pro dnešní videjko by to krásně asi stačilo, doufám, že se uvidíme někdy u dalšího pokračování s tětí mini, protože tohoto bude docela jako fakt zábavná. Je to super, zábavná. Je to super. Taková terno mini hra, že prostě nevíte, jestli to tam bude nebo nebude. No, je to opravdu zábavný. Fakt jako musím říct, že je to super. A hrozně se mi tohle ten koncept líbí. Nicméně, to bude všechno. My se uvidíme, když tak u nějakého dalšího videjka. A zatím, čus! Čau, čau!